Takže zdar lidi, vítejte u dnešního dalšího vlogu. Teď právě jdu na to slibovaný video, to jdu točit. To silvestrovský video, který vám vyjde zajít, no, vám už vlastně vyšlo. Protože tohle video budu vydávat přesně na Silvestra. Bude to moje poslední video v roce. Víte, sedím na nějaký pičovině vzadu, za mnou se vidíte. Takže budu odbouchnout těch 200 pirátků, budu udělat to sluníčko. U nás jsou, vidíte, ještě nějaký menší záběr, jak se připravuju a takhle. A prostě tak, musím najít nějaký dobrý místo, protože tam se vidíte za mnou. Tak jsou ještě baráky. A jak jsou těch baráků, co nejdál. Tuto vám teda vyjde ve čtvrtek, toho 31, myslím, že to tak je. A ten den předtím vám vyšlo tu video na tom hlavním kanále, dneska úterý, takže musím do té doby všechno sestříhat. Ale to prostě pro vás, ne, pro mě to asi až v pátek, prostě pro vás zítra, tak bude vlog, prostě silvestrovský, první video na mém kanále. Tohle je poslední video na mém kanále za ten rok a tam to bude první video za tam ten rok. Takže uvidíme, jak to bude. A tam uvidíte asi nějaký sestřih z toho večera 31. Uvidíte prostě všechno, co se vám stalo a takhle. Tak jo, já jdu na to místo. Tak jo, lidi, už se na místě, nechci tady moc ječet, protože tady chodí lidi, já jsem nevěděl, že to tady je civilizovaný. Já jsem zase úplně nejdál do lesa, co jsem stát mohl. Protože tamhle dalších už, nevím, 300 metrů ještě silnice. Víte, auta si neslyšíte. Prostě tu ticho, ale tamhle je cesta kousek, tak říkám, pičo, snad někdo nebude chodit, no. Lidi, já to tady jdu připravit na tomhle místě, takhle to tu máte. Hej, ale teď mi došlo, že to docela pičovina zapaloval v lese, víte co? To bude docela hype, no ale to je jedno. Musím to ještě nějak rychle, to, je tady nějaký když tak mech. Tím mechem bych to když tak uhasil. Ale musí to prostě být úplně v pohodě. Takže já to tady jdu připravit. Tak tady někde bude stát stativ a tady z těch míst se bude natáčet, takže si já to jdu začím asi tak nějak připravovat. Jenom abyste ještě věděli, takhle vypadá 100 pirátků u sebe, 200 další dám na zemi, všechny jsou takhle a mají tuto, takže to je nejlepší. Lidi, jde se na velký odpálení, musím to tady všechno připravit, smazat ještě něco z karty, to by se mi to tam asi nevyšlo, i ten vlog a můžu vám to ukázat. Tamhle jsou nějaký krabice už od toho. A tady je zapalovač, budu to zapalovat takhle voňavku, že na to stříknu, zapálím oheň a tady jsou těch 200 těch MLG, co? Oh. Takže tamhle mám stativ, tamhle mám druhou kameru, která mi spadla, já jsem měl tam stromečku, já ji tam jdu připevnit. Lidi, asi nejsem jediný, co má nápady tu něco bouchat, teď jsem tady slyšel bouchnout tak 5-6 petard možná, nebo co to bylo za sebou, bylo to takový. A to možná bylo pomalejší, ale jo lidi. Tady mám takový ten foťák, kterým jsem natáčel možná něco dřív, ten už vůbec nenatáčí. Natáčí ve 4:3 kvalitě, to je prostě strašná kvalita. Ještě to má hrozné jakoby rozmazání, úplně hrozný. Takže snad se to dá použít, aspoň něco z toho. A já to pak když tak chytím do ruky, ale nevím jestli to stihnu, protože mám to tady na stromečku, koukejte. Takový stromeček a drží to úplně zlehka. Na objektu samozřejmě není žádná ta, jo ale, víte, ale je to takhle, drží to na tom. Tak jo lidi, my jdeme na odpal, můžete se na to kouknout na hlavním kanále, dám vám to do popisu, do označení, všechno vám to tam dám, takže zatím. Lidi, ty vole, je to za náma, já vám teď ukázat ještě ten bordel, já jsem nenápadně odběh, protože tady šel někdo nějaký člověk. A nevím, jestli tu ještě je, takže já nechci mít žádný problém, víš co, on sem dá, já jdu pryč. Lidi, video bylo naprosto líbový, musím to tam mít ještě uklidit, ten bordel, já jsem to chvíli po odešel, aby to. Prostě je to poslední video na tomto kanále letos. Užijte si rok 2015, ještě ten konec, protože je to vlastně vlog a budu vám ho vydávat přesně ten den na Silvestra. Jako rozhodl jsem se zase, že to vydám na Silvardo, tak prostě si můžete kouknout a snad to bude v pohodě lidi. Já jsem nečekal, že to tak rychle chytne, ono to chytlo a já jsem nestihl doběhnout ani pro tu druhou kameru, ne, jak jsem měl takovou tu malou, no malou píčovi na to byla za hajzl. Já se vám budu zakrýt ještě nějakým mechem, kdyby náhodou něco chytlo, ale pochybuju, že ne, už se z toho jenom kouřilo. Bylo to prostě v pohodě. A nevím, no. Takže video máte na hlavním kanále, se koukněte, už to vlastně je. A přeju vám hezký nový rok, hezký Silvestr. Odpalte ten autobus, kámo. Musíte to odpálit, ten autobus, kámo. Já to mám teď ze stativu, myslím, mi to nechce držet takhle v ruce. Ten stativ takhle. Ale prostě odpalte autobusy. Prostě TV Twix, kámo, ale... Já vám to tady neukážu. Musím mluvit strašně potichu, doufám, že mi slyšíte.
Ale teď tam přišel nějaký člověk a šel to normálně řešit. Řval tu na mě, co tu dělám. Tak jsem radši šel do prdele. Ten brda vám neukážu. Užijte si šťastný rok. Odpalte fakt ty autobusy. A s vám rozloučím. Šťastný nový rok 2016 a určitě vede čauko.